Víli, neobvyklý nález. Toho dne si zvonilka všimla, že na břehu řeky leží kartáček na zuby. Protože předmět pocházel ze světa lidí, Víla nevěděla, k čemu slouží. No a to bude k něčemu, rozhodla se a odletěla. Zanedlouho potom si ho Becky všimla také. V letu upustila žalud, který chtěla darovat rodině veverek. Můj dárek, řekla Becky, dívající se za žaludem, který padal do řeky. Když zahlédla zubní kartáček, oči se jí roztířily vzrušením. Už věděla, co to je. Podívejte, co jsem přinesla, řekla Víla, když dolétla na strom, kde žila rodina veverek. To je drbátko pro veverky. Celé ráno pak Becky veverky drbala, aby jim udělala radost. Pak nechala svoje drbátko u paty stromu. Nedaleko nich se ve své pracovně zvonilka zlobila. Nemohla dosáhnout na dno vázy, kterou chtěla vyčistit. Hodil by se mi kartáč s dlouhou rukojetí, řekla Terinkovi. Náhle zamrkala, když si vzpomněla na předmět, který viděla u řeky. Rychle se na to místo rozletěla. Mezitím si Lily, talentovaná zahradnice, všimla zubního kartáčku ležícího u paty stromu. Ten neznámý předmět byl velký jako Víla a to jí vnuklo nápad. Z kartáčku udělala strašáka na chrousty. Zvonilka marně hledala kartáč na čištění vázy a Becky svoje drbátko. Nakonec na sebe obě Víly narazily. Že by tu řádil zloděj, přemýšleli. A hele, našla jsem své drbátko, zvolala Becky, když vyšla do zahrady. Ne, zaprotestovala zvonilka, to je můj kartáč na čištění vázy. No a jak se vám líbí můj nový strašák? Zeptala se přicházející Lily. Tři víly se začaly hašteřit a mezi tím padl na zahradu zlověstný stín. Přiletěl jestřáb a mířil si to přímo na ně. Naštěstí dravý pták zakroužil, snesl se dolů a pak odletěl, ale v drápech držel strašáka na chrousty. Ta věc nám právě zachránila život, řekla zvonilka. K tomu měla sloužit. Máš pravdu, souhlasil Terínek. A navíc si ten jestřáb bude myslet, že víly jsou tuhé a dá na čas pokoj.